Čau. Zrovna jsem na chalupě a nedávno jsme tady našli takové fajn entry traily, tak bych vám je chtěl tady ukázat. Tady máme první. Ten je, popsal bych to jako takové lehčí deháčko. A pak máme ještě další dva, tak jdem na to. Tady druhý trail, ten je takový víc, je tam pár skoků, je lehčí, rychlejší a je to takové větší enduro mi přijde. Tak jdem na to. Tak a máme tady třetí trail, který je asi nejrychlejší z těch tří. Je tam pár skoků. No a oni mě baví, protože je fakt rychlý, no. Tak jdem na to. A jdeme na oběd. Tak už jsme po obědě, vyjeli jsme zpátky nahoru a teď už jenom tady, sjedeme na chalupu. Jdeme na to.
Tak ještě jsem stihl stavit do místního bikeparku Zašovská skála. A chtěl bych vám tady ještě ukázat malou a velkou lineu. Je tady toho sice mnohem víc, ale jsem celkem unavený. No, tak jdem na malou lineu. Tak, tady velká lajna. Ještě si dám tady místní trikovací skok. Bohužel už nemám cíly, takže nedám žádný trik, ale aspoň vám ukážu, jak vypadá. Tady místní přes cesták a pak už asi končím.